Tak, já jsem si připravil takové kontroverzní téma, jde elektromobilita do šuplíku a nechám na vás, to je taková řečnická otázka, ať si tomu děláte svůj vlastní názor. Můj pan rektor mě tady oslovil, necítíme se jako automobilka v České republice, ale dovolili jsme si být přitom, když jsme vyrobili po dlouhé době českýma rukama český elektromobil, jsme na něj hrdí, tady ho vidíte, tady ten modrý mezi těmi ostatními. V principu žebřiňák, jezdící 50, svým studentům říkám, když chceš udělat dojem na slečnu na chodníku, nemůžeš jet v takovém autě rychle, musíš pomalu, všichni namíte, jezdí to tiše, že? Říkám, no tak dobře, tak si tam uděj generátor cvalajícího Bělouše, nebo rozjíždící se lokomotivy parní. No a máte efekt, který prostě se nedá zahodit. Takže s tím šuplíkem, jak to je. Bude to fungovat? Ještě ne. My jsme velice malý tým. Mnozí mě znají, těch lidí, kteří mě neznají, tady velice málo, asi to slyší už po desáté. My se zabýváme měřením a řízením obnovitelných alternativních zdrojů energií, takže bereme tu problematiku v docela velké šíři a ta elektromobilita je jenom malinký kousek. A nikdy bychom vlastně elektromobily nevyráběli, ano, kdyby, je třeba poděkovat všem okolo nás, kdyby nás tomu nedonutili. Ano. Takže to, co nás zajímá na té problematice, že ten kamínek, ten elektromobil se nám do té mozaiky hodí, a souvisí to s tou informovaností, soběstačností, nezávislostí a udržitelností do budoucna. Ano? Takhle vypadala před 2 lety naše flotila u mé laboratoře, takže jsme měli možnost mít vlastní líf, měli jsme možnost testovat dodávku lífa. Máme Kajpana, máme Potěmkinu vesnici Aixam a máme díky panu Marušincovi, který teď radši odešel, máme od nich poskytnutého Peugeota 106e jako pohrobka těch dobrých technologií s nikl-kadmiovými bateriemi. A tam si vlastně zkoušíme nebo ukazujeme našim studentům, že ta technologie, která je 16 let stará, stále ještě funguje. Takže když dneska mluví někdo o tom, že si teď koupí auto, je strašně drahé a co s ním bude dělat za 4, za 5 let, no tak dobře, tak bude jezdit 20 let a možná, že to ještě bude jezdit. Ten Peugeotek to takhle nám říká. Je třeba tu říct něco z historie, tu jsme mluvili o revolucích, evolucích a podobně. Já bych to tak úplně neviděl. Já bych to v současné chvíli bych to viděl trošinku jinak. Garfield říká, že lazaně jsou životní styl a v této chvíli bych viděl elektromobilitu jako životní styl. A protože řada z vás tady přijela, ano, elektromobilně, tak tím životním stylem žijete. Ano, a to je velice důležité. No a ono to začalo mnohem dříve totiž, než u těch autíček, která jsou na spalovací motor, dokonce i pan Ford, Henry Ford, pracoval u Edisona jako technika, byl Edisonem vyhozen, protože ve svém volném čase studoval svůj spalovací benzínový motor a panu Edisonovi se to nelíbilo, protože si myslel, že jeho zaměstnanec i ve volném čase má přemýšlet nad elektromobily, elektromotory a jejich využití pro elektrická auta a tudíž mu dovolil, aby se osamostatnil a udělal nám takovýto problém. A to je to, že dneska jezdíme s menší účinností, podstatně neekologičtěji, nicméně jezdíme. Když v roce 1898 se překonal rychlostní rekord 100 km za hodinu, tak auta se spalovacím motorem se plížila 20 km za hodinu. Nicméně je třeba říct, že v té době elektrické auto bylo zhruba za $3000. A mluvíme tím o Severní Americe, o takové té mece automobilismu v té době, kdežto Ford T v roce 1905 byl za $365, což je docela velký rozdíl samozřejmě. Ta auta byla zajímavá, tady vidíme repliku z autosalonu v Paříži a ještě Deloner Mixte od Porscheho, pan kolega před chvilinkou tady byl od Porsche Group, je třeba ho zmínit, rodák z České republiky, samozřejmě Porsche, a jeho práce pro vídeňskou firmu Loner, která dělala kočáry a realizace hybridního stroje. Tady replika.
Takováhle auta můžete v Americe docela běžně vidět. My jsme se s nima seznámili v Michiganu v muzeu, kdy nejprve jsme fotili auta, posléze jsem fotil já kolegu, který lezl pod autem a fotil, jak vypadají kabely, jak vypadají koncovky na kabelech, jak jsou ty kabely samozřejmě zakončeny, aby měly správný odpor a jak vypadají přepínače a podobně. A strašně jsem si z něj dělal srandu. Nicméně je třeba říct, že ty stroje fungovaly a jeden jsem potkal teda v Bratislavě, jeden jsem potkal teď na Ampéru, sice trošinku mladší, a jsou stále funkční, když teda baterie mají nepůvodní. No a samozřejmě žádné stahování okýnek a podobné. Tady jeden elektromobil z roku 1900. Všimněte si v té spodní části uložené baterie, která je nízko pod osou kol. A na něm je to zajímavé, že vlastně byl jeden z prvních vozů, které umožňovaly výměnu baterií, to znamená, nemusela se ta baterie nabíjet, ale baterie se vyměnila. Mluvíme o roku 1900, proto až tak ne o revolucích nebo evolucích. Ano, tady jedna taková ta přepřahací výměná stanice na výměnu baterií. Ty podklady, které máme, jsme si dovolili teda dovést ze Spojených států, protože mi úplně běžně k dispozici nejsou. Tady akumulátorov na státní dráhy ve Spojených státech, kdy se už v té době, mluvíme o letech 1900 až 1910, jezdilo na elektřinu. Tady taková krásná věc, stavba rodinného domu a elektromobil, který se právě nabíjí. Teď jenom otázka, protože my říkáme, že se ten elektromobil nabíjí, ale já mám spíš pocit, že z elektromobilu se bere proud na to, aby se mohlo třeba v tom domě řezat. Ano, což je ta myšlenka, kterou dneska máme a snažíme si je postupně prosazovat, aby třeba technické služby ve městech používaly elektrické pracovní nářadí a připíchly se do sloupu veřejného osvětlení, odkud můžou brát energii pro to, aby mohly fungovat. Případně ta multikára, kterou přijeli, se tam v tu chvíli nabíjela, protože oni teď dělají něco jiného. Tady nákladní vozidlo MEC je divadlo a metropolitní opera, ano, které je vybavené bateriemi Edison, to jsme si mohli stáhnout z materiálu od spoluzalosti pana Edisona. Velká ropná krize v 70. letech General Motors. To, co je zajímavé na té strategii, kterou mají Spojené státy v této chvíli oproti Evropě, je v tom, že se jim podařilo vyrobit auto Tesla pro horních 10 000 a ti ostatní na ně vzlížejí, všichni ho chtějí, takže mají zakázky, kdežto to, co se událo v 90. letech v Evropě, bylo hodně podobné, za chvilinku to uvidíme. Bylo to naopak a to byla pravděpodobně ta chyba, která nastala v rozšíření elektromobilů ne v posledních 5 letech, ale v posledních 30 letech. Tady GM EV1 z roku 96, kterého už zůstaly dva kusy, protože General Motors zjistil, že to je natolik pozitivní stroj, že je nechala všechny sežrotovat, kromě dvou, které jsou v muzeu. Nicméně z roku 99 Renault Express elektrický, který dneska ještě běžně můžete trefit na cestách ve Francii. Když mluvíme potom o letech 1828 až 2015, tak je třeba připomenout řadu jmen, která jsou velice důležitá. Ano, vzpomněl bych až ty poslední mužík, Hampel, Novák, Sedláček, až pan Marušinec, mám ho tam a tam určitě kladné pody u něj. A řada českých firm, Škoda, Plzeň, Ejpovice, Elis, Dios, Lias, TES, EVC, MGM a pak dále, až po Karos a Soro, který jste dneska už věděli, slyšeli. No a začal bych úplně tím prvním, na které se můžete vzpomenout, které můžete vidět v muzeu v Brně, když je stále v depozitu. MA1, VUS Brno jako lídr v elektrických automobilech v období socialismu. Stroj, který stojí za to opravdu podlézt a vyfotit si ho ze spodní strany. MA2, která se už nedochovala, protože se postavila na podvozku Barkas a ten nebyl zcela populární. Nicméně v roce 90 zkrácený Škoda Shortcut, který se vyrobil na zakázku Švýcarů. Škoda 151L elektrická z roku 91. Je třeba říct, že Škoda Ejpovice vyrobila relativně hodně, asi 4000 vozidel takto vybavených a prodali se do Kanady, takže dneska, když přijdete do Kanady, do Montrealu, tak tam trefíte Škoda pick-up elektrická, která tam stále s českým stejnosměrným motorem a s českými
nikl-kadmiovými bateriemi stále jezdí. Tady naše školní Škoda Beta, tím začíná vlastně éra naší elektromobility na Vysoké škole Báňské, kdy pan profesor Čermák dovezl od Siemense elektromotor trakční, podařilo se kolegům zajistit tehdy z katedry elektrických pohonů tohleto vozidlo, vestavěli, upravili, dodali akumulátory z Feraku Raškovice a vozidlo teda dneska už stojí jenom, nicméně tím jsme začínali, ne my, ale kolegové z pohonů. Takhle vypadal projekt Italů, Švýcarů a Čechů v Liazu v Liberci z roku 92, který byl dotažen do podoby výrobní dokumentace, hliníková karoserie, dojezd 300 km. A takhle vypadá v roce 2009 náš stroj, kterým jsme obkroužili Hyundai v Nošovicích, najeli jsme 100 km a měli jsme obrovskou radost, že jsme to dotáhli a že jsme byli mnohem lepší, rychlejší a všechno nej, a pak jsme zjistili, že je to úplně jinde. Nicméně jsme vysoká škola, naším velkým údělem je vám sdělovat informace o tom, jak to vlastně funguje, jak to může fungovat v souvislostech, a velice málo máme možností tyto souvislosti třeba měnit anebo ovlivňovat pouze tím, že ovlivníme mínění těch mladých lidí, kteří se s tím už u nás mohli seznámit a posléze to mohli třeba provozovat. Takže teď je ta otázka znova, jak je to teda s tím šuplíkem. Tak děláme si to do šuplíku, anebo si to neděláme do šuplíku? Aspoň nějaký jedna odpověď, Burky, tak pochlap se. Jak je to s tím šuplíkem? Ano. My jsme začali vlastně s první solární velkou elektrárnou v roce 2000, 2001 jsme ji postavili, s prvním velkým systémem tepelných čerpadel v roce 2005, mluvíme o 3/4 MW. Začali jsme s vodíkovou laboratoří v roce 2005 a s palivovými články. První auto jsme postavili v roce 2005 na palivový článek, akorát uvezlo lehkého pilota, ujelo 3000 km na litr paliva, přepočteno na benzín. Auto na palivový článek, velké, Kaipan verze 4, jsme postavili v roce 2010. Od roku 2008 spolupracujeme s řadou firem a my zjišťujeme, že tu není výrobce. Tu není nikdo, kdo by to chtěl. Tak to je docela škoda. Takže zatím to vypadá, že něco děláme pro šuplík, snažíme se to tady ventilovat, že jo, pan Brída z motoskutu Velo X-Trike ví, že máme dobré myšlenky, občas je snažíme prosadit, občas nikdo na ně slyší, ale taky občas ne. Takže to, co je důležité na té alternativě, říkal jsem na začátku, zabýváme se měřením a řízením obnovitelných a alternativních zdrojů energie. Ta alternativa tady je, nepoužijeme, jako pan Hejtman, alternativně Audi na naftu. Já jsem si vždycky myslel, že jako velký šéf si můžeš zvolit, čím chceš jezdit. Tak to já si nestěžuju. Ivo, v tom případě nebudu hejtmanem. Jak si to nemůžu zvolit, tak je to na nic. Podívejte se, ten elektrický pohon, tak jak ho všichni znáte, je jednodušší, má méně komponent. Ano, o dva řády má méně komponent, ano. Mluvíme o favorit motoru 1321 komponent a o elektromotoru s převodovkou 46 komponent. Je tím pádem to asi spolehlivější. Má možnost sekundárního využití. To je to, co my prosazujeme od roku 2008, kdy jsme začali dělat nabíjecí a vybíjecí stanice a všichni si šáhli na hlavu, proč to auto chcete vybíjet. Všichni ho chtějí jenom nabíjet. Ano, protože my z toho auta v době, kdy to auto stojí, děláme akumulátor a tu energii můžeme použít pro něco jiného. Můžeme použít přebytky z alternativních zdrojů energie. To auto nám může vyrovnávat kvalitu sítě, protože vy přijedete do práce, zaparkujete ho, připojíte ho a v tu chvíli se může nabíjet a vyvíjet a může tu kvalitu sítě zlepšovat globálně. Je bezpečnější, ono totiž v zimě nastartuje úplně vždycky, teda když máte nabito, že když přijedete s vyvítým autem, tak ráno asi už nenastartujete, ale když máte trochu nabito, tak vždycky nastartujete. Usmívám se na svého souseda, který tam trápí svoji Felici a přijdu zmáčknout tlačítko a jedu. Ano, je určitě ekologičtější. Je levnější, i přesto, že jeho počáteční cena je vysoká. Protože víme, máme to už teď vyzkoušeno, máme
Peugeot 106 už 16 let. A to auto ještě pořád jezdí úplně bez problémů. Teda pokud jste z těch, kteří potřebují mít co 4 roky nový model. A je účinnější, to bez zesporu, protože mluvíme o účinnosti elektromotoru 80-90% a účinnosti spalovacího motoru nějakou 30%. Takže jsem využil to a přece se točí. To, co je tady důležité, tak jak jsem říkal, lazaně jsou životní styl, elektromobily také životní styl. Každý musí začít u sebe. Každý si musí zhodnotit, sebrat si ty informace a říct, to by mohlo být pro mě výhodné. Všichni se mi smáli, máme tady Renault Datvizi a já jsem říkal, to je moje představa o cestě dělníka do práce. Pokud to nefunguje momentálně v Ostravě, že by to byla rozumná doprava veřejná a nezahrozenou cenu a potřebuji se dopravit vlastním dopravním prostředkem, tak Datvizi je úplně špicovní stroj. Protože je malý, lehký, s malou spotřebou, s relativně malou cenou a dopraví vás tam, kam potřebujeme. Takže tam asi končí můj důchodový věk, kdy takovýhle dopravní prostředek se mi bude asi hodně. Takže každý musí začít u sebe. Kdo potřebuje můj syn 8 válců a na tachometru 250, tak bohužel nicméně říkal jsem mu, když naložíme Teslu 5 lidma, tak udělá stovku za 2,6 nebo za 3,2, to neudělá žádné Porsche, i když pojedete sami. Takže já vám děkuji za pozornost.